proč jsem proto jel na kole pro to auto. Tady kolem baráku byly 4 auta. Moje ovce, ta druhá ovce, na kterou je video se sklem s napínákem řemenu, myslím. Pak tady byl polský Golf a Impreza, to máte 4 auta. A já v tomhle baráku nebydlím sám, bydlím tady s rodičema, takže si dokážete představit, co by se jako dělo za věci, kdybych přivez prostě 5. auto. Takže jsem to radši nechal stát někde prostě pryč, protože jsem už tu oktávku, tu další, to už tady není, to už jsem prodal. Tak jsem potom jel pro tady ten krásný stroj. A jelikož mám teďka odpolední, teďka je asi 10 hodin, tak všichni moji kamarádi s autama jsou prostě v práci. Takže jsem si proto zajel na kole. Přijel k autu a najednou vidím pod autem loužu, říkám si, ty pičo. No tak prostě to je jako voda nebo něco takového, že pršelo nebo tak. No hrábnu do toho, ruka černá, že? Takže z toho chcel volej. No naštěstí z toho nechcel nějak jako markantně, ale jen tak trošku pokapkával, takže v motoru ještě zbylo kus voleja. Takže s ním teďka tak jako opatrně odjedu dom. Takzvaně naftovým způsobem, že prostě 1500 otáček a 2000 je omezovač, jo, prostě. Moc mě ani nejde řadit, protože tady mám pneumatiky, tady mám jebnutý kolo takhle, všude je tady bordel, ale auto jede. Kontrolka tlaku voleje netlakuje, takže asi dobrý. Naštěstí je to kousek, jo, nevím. Rožneme světla. Tak. Ale startuje to krásně. Co to teda je a co se s tím bude dít? No. Je to samozřejmě 4kový Golf, kdo se to nepoznali, s takovouhle krásnou jakousi hroší kůží, nebo krokodýlí kůží. Jo, je to zajímavý dost. Je to folie nějaká ta 2letá, nebo něco takového, že za 2 roky je prostě v háji a musíte ji sundat. Ale předchozí majitelka ju nesundala. Nebo vlastně majitelka před předchozí majitelkou, předchozí nějak tak to bylo, nevím. Jo, ale jako křivě se na to podíváte a ono to jde dolů, jo, tak nevím, no. Tady to má nějaký tunerský nálepky, tady je to takový zajímavý. Ale není to prohnilý skrsy, to je jenom orezlý jako venku. Co to má za motor? Je to legendární rotačka. Původně to mělo 66 kW, je to nějaký přikrmený, takže hádám, že tam asi nalili software možná z 81, protože to jede prostě celkem dobře. Takže je to asi nějaký poladěný. Kolo jsem tady takhle švihnul, nějak se to tady vešlo. Krásně mě tady řezalo do krku, příjemný. Nějaká trošku historie tady tohohle vozidla. Měla to nějaká slečna, toto prodala další slečně, pak s tím jezdil borec, který chodil s tou druhou slečnou, nějak prostě takhle to bylo. Takže to měli 2 ženský, jo, před náma, takže to je ženský auto. Takže si myslím, že spojka převodovka bude úplně v hajzlu. Nějak motor je úplně fakt v dobrým stavu, jo, startuje to prostě za chvilku, jo, jenom vrn a hned máte nastartovaný. Má to takový dobrý rotačkový zetoroidní zvuk, zdravej. Má to 322 000 na to. Což by neměl být vůbec problém pro ten motor. Co je na tom autě špatný? Co jako vím teďka? Asi silembloky nebo něco takového. Podvozek, jakože tlumiče nejsou vychcaný, ale když s tím autem zatočíte, tak ono to je takový prostě, že
V normálním autě se zatočí a ono to auto zatočí. Tady tohle zatočíte, ono to auto tak, jak kdyby prostě vyskočí, nějak se tak jako nahrne, jak si zajímavě. Pak teprve se nějak opře a začne zatáčet, takže je to takový prostě zvláštní. Asi nějací silembloci možná vzadu na nápravě, přitom má takovou jako tendenci driftovat, i když je to předokolka. Už jsme to s kamošem byli trošku testovat na poli. Ale to je pěkný výhled hrozně. Mně se líbí, jak to reaguje na ten volant. Ta elektroinstalace se mi tady líbí docela. Kusovník artiklů, vole. Máš tady pravidla k tomu? Já nevím, jak se to hraje. Nevím, Austra. To je puška. Takže jedeš dopředu. A já si beru... Já si vezmu 4. 4. Mluvení. To tam je. A než se to auto začne dávat nějak trošku dohromady a připravovat k prodeji vozu, tak bych chtěl hrozně zkusit věc, kterou jsem našel na internetech. A to je Every Mode. Jo? Prej tam zapojíte nějak prostě potenciometr jakýsi, vyvedete si ho sem a začnete s tím nějak ladit. Pak se z toho začne hůlit jak z té melína z toho auta. A je to prostě sranda, protože je to naftový a z toho se má kouřit samozřejmě. Jinak s tím, jak je to nějak pokrmený, tak teďka, když tomu naložíte i za studena, jo, což byste jako dělat pravidelně neměli, ale jednou jako za zkoušku, jestli se z toho dýmí, jsem to udělal a nekouřilo se z toho vůbec. Jo, protože jsem normálně studený auto, dal jsem tomu trošku bídu a nehulilo se z toho, což je docela zajímavý. Takže je to asi nějak dobře udělaný. Letadýlko. A teď jsem se pasral. Rakety. Ještě je taková zajímavost na tom vozidle, že když tady do tohle z toho chci dát klíček, tak to nereaguje. Jo? Ono to nereaguje na mechanické zamykání, ale jenom na to dálkový. Když máte vybitou baterku, tak jste vlastně v hajzlu, protože se do toho nedostanete. Což se nám stalo, ale my jsme ho neměli vybitou, já jsem dával baterku tomu borcovi, co si vybral tu druhou ovci. Tady tohle zůstalo bez baterky, takže když jsme pak k tomu přijeli, tak jsem prostě přes startovací kabely se tam dostal nějak ze spoda, jak jsem to tam naprasil a takhle. A pak jsme se do toho dostali, jo. Co zvědavě, jak tohle budu dostávat dolů, ty vole, jestli s tím někdo máte nějaké zkušenosti, tak budu rád za rady. Každopádně teď je to takový zajímavý, jak když jsem to auto poprvé viděl, tak to vypadalo jak nějaký jako barevně, jak nějaký vole triceratops nebo nějaký dinosaurus, prostě, že to nahoře má takový šupiny a dole je to takový oranžový, vole. Došla mě paměť v telefonu. Tady to má rychlý pruhy, takže proto to možná jede líp, možná to není počipovaný a je to jenom fakt těma pruhama, kdo ví. Jo a má to tažný. Už jí má to tažný normálně to auto. Tohle byla jenom taková jakože ukázka, co jsem si pořídil za vrak. Už jsem jednou takovýhle vrak nějak dával dohromady a prodával, kdy teda to nebyl vrak, ono to normálně jako jezdilo, ale bylo to takový lehce zešrotovaný. A to byla ta jedničková ovce. Říkal jsem si, že by z toho mohla být nějaká jako lehká série, jo, oprava, prostě záchrana vraku, nebo já nevím, hrobníkovi z lopaty, nebo u té ovce jsem to nenatáčel a pak mě přišla celkem jako škoda, že jsem to nedokumentoval, takže tady to takhle beru hned od začátku. V příštím videu asi udělám nějakou rozborku, jo, že to prolezu trochu víc a uvidím, co je špatný, co není špatný. Už teďka vím, že je děravá vana. Ani nevím, co to je za rok, to auto. Prostě Borka řekla, prodám ti to, říkám, beru. Techničák, ani nevím, kde je od toho. Jestli vás to zajímá, dávejte odběry, ať
vám chodí ty nějaký notifikace, že jsem vydal další video tady s tím vrakem krásným. Mě říkala, že by se na tom autě taky chtěla zkusit něco udělat, takže bude asi i video, že učím ženu pracovat na autě, což by taky mohlo být docela zajímavý.